Tak už to vidím, pardon, teď se to posunulo. Tady jsem na obrázku, kdy jsem poprvé jela na polární expedici v roce 2003, kdy jsem přistála na Špicberkách, což je souostroví mezi Norskem a Severním pólem, a můj úplně první lední medvěd, teda vycpaný, kterého jsem tam viděla. No teď už je to skoro 20 let a já dělám v podstatě pořád to samé. To znamená, že studuju ledovce v Antarktidě nebo i a hlavně ale primárně v Arktidě. Mě zajímá, jezdíme tam hodně se studenty a zkoumáme vlastně, jak už bylo řečeno, co žije vlastně v ledovci, na povrchu ledovce, třeba takovéhle barevné sněhy a barevný led, vlastně čím je to způsobeno, jak mohou ty mikroorganismy existovat takto extrémním prostředím. A občas se dostaneme i hluboko pod ledovec, tady jsme na samém jeho dně, kde zkoumáme, co může žít ještě v těchto těch úplně extrémních prostředí. Mojí jako motivací nebylo studovat změny klimatu. Těch jsem si samozřejmě vědoma už třeba od střední školy, ale já jsem chtěla opravdu studovat, prostě mě zajímá, jak může život existovat v takhle velice studeném prostředí a chtěla jsem to pochopit a poznat. A to je to, co mě žene. Ale samozřejmě jsem si nemohla nevšimnout, že třeba tady, když jsme byli v té leté jeskyni, tak o pár dní později je ta jeskyně za mnou, já tady stojím a to celé skolabovalo. To nechci úplně tvrdit, že každý kolaps ledovce nebo nějakého ledu nebo pády jsou způsobeny klimatickou změnou, protože ledovce jsou velice dynamické systémy. Jsou to takové jako zamrzlé řeky, které se neustále vlastně tečou, posouvají se a přetvářejí se a někdy prostě tyhle ty jejich kolapsy jsou naprosto přirozené. Nicméně ten trend je opravdu takový, že ty ledovce nám ustupují. Tohle je třeba ledovec, který se nachází blízko naší arktické základny na Špicberkách. A ten ještě vlastně z dobových fotografií z roku 1910 zaplňoval vlastně celou tuto zátoku a byl o 3,5 kilometru dál. Potom postupem ustoupil a on ještě tvořil takové, já si ještě pamatuju před lety, že tam bylo takové vysoké čelo u toho ledovce a on dneska ustoupil natolik, že je vlastně úplně přizemněný na té zemi a už vůbec vlastně nepluje na tom moři. A je tam spousta nových ostrůvků, kde teď třeba hnízdí ptáci, které vlastně tou dobou byly třeba ještě před mnoha miliony let byly pod ledem. A důvodem je samozřejmě to, že naše země se otepluje. A země se neotepluje úplně všude stejně. Až vám tam naskočí ten graf, tak uvidíte vlastně na mapce země, že třeba oceány se oteplují pomaleji, zatímco kontinenty se oteplují rychleji. U nás v Čechách se oteplo třeba dvakrát tak rychleji, než je celosvětový průměr o 2 stupně. Ale když se kouknete na ten úplný sever té mapy, na tu Arktidu kolem toho severního pólu, tak vidíte to tam hodně červené. A to je proto, že tam se otepluje vlastně výrazně nejrychleji skoro. Jo, třeba té oblasti Špicberg se otepluje o nějakých 4-6 stupňů od nějakého toho začátku třeba 20. století. A to má opravdu drastické dopady na tu krajinu. Takže já, když ji vlastně 20 let už vidím, tak vidím ty velikánské změny. Dochází k tomu třeba, že v zimě tam hodně často prší. Že třeba dojde k tomu, že prostě je tam sníh a pak najednou přijde obleva a začne déšť a ten déšť potom zmrzne. No a co se děje? Proč tady dávám ty soby? Oni ti soby vlastně celou, oni jsou to samozřejmě býložravci a oni musí celou tu zimu si vlastně hrabat pod tím sněhem nějakou potravu. Jenomže ve chvíli, kdy je tam tahle ta velká vrstva toho ledu, tak oni se vlastně pod to nedokážou dostat a potom hladoví. Dalším faktorem je, že je tam o měsíc vlastně kratší doba sněhová, což se třeba nelíbí turistům, protože oni rádi jezdí na sněžných skútrech, ale má to i dopad vlastně na místní faunu a i třeba flóru, jako na rostliny, protože ten sníh funguje jako taková sněhová pokrývka, jako taková peřinka a chrání třeba tato sněhová doupata, kde se vlastně rodí ta mláďata ledních medvědů kolem vlastně nového roku v prosinci v lednu a oni potom mohou třeba i kolabovat a může to mít potom do budoucna, předpokládáme, že to může mít problém třeba narození ledních medvědů. Dalším faktorem je to, že samozřejmě kolabují ty ledovce, zvlášť ty, které nebo prostě ustupují, zvlášť ty, které jsou třeba blízko moře, protože to moře se otepluje. Tady jsme s kolegou se šli koupat moři, myslím, že tohle je někdy v říjnu. A vidíte, že teda to moře se jednak otepluje a jednak tady teda třeba nevidíte, že tam vidíte, že je úplně volné. Není tam žádný mořský led a toho mořského ledu kolem Špicberg ubývá poměrně výrazným tempem. No a to má velký dopad právě na populace medvědů. Lední medvědi jsou vlastně ten plovoucí mořský led je jejich jako přirozeným biotopem. Oni se na něm vlastně živí, oni loví téměř výhradně tuleně. No a ještě před nějakými těmi 10, 5 lety třeba potkat ledního medvěda blízko, zvlášť blízko těch lidských sídel.
bylo nepředstavitelné. To se prostě nestávalo, o tom si povídaly legendy. A dneska je to čím dál běžnější. Tady jsme třeba připluli lodí a to vidíte, že je mrtvola verliby, takže ty medvědi se přizpůsobí i jiným zdrojům potravy, protože prostě třeba nemají tolik těch tuleňů, které by mohly lovit, protože není ten mořský led, se na něj nedostat a zase tak daleko třeba nemůžou úplně doplavat. A takže tady jedí vlastně mrtvolu verliby a to je samice s jedním mládětem, ale hned vlastně za rohem, to už nevidíte na fotce, byla samice s dalšími dvěma mláděty, takže tam bylo 5 medvědů, takže jsme se tam samozřejmě rozhodli nevylodit. A já jsem za ten rok třeba spatřila 15, ne, vlastně 16 individuálních ledních medvědů. A jsou často blízko naší stanice. A je to právě proto, že prostě hledají nějaké alternativní zdroje potravy a že se prostě častěji vlastně dostávají na to pobřeží a bohužel se právě dostávají často těch lidských sídel a může to končit tragicky. Úplně poslední tragédie byla, když vlastně v kempu blízko letiště vlastně vytáhl lední medvěd jako zkušeného, vlastně, který tam roky pracoval vlastně ze stanu a zabil ho a bohužel samozřejmě i ten medvěd musel být poté zastřelen. Další problém je, že na Špicberkách dochází k velkým sesuvům půdy a lavinám, které tam také nebyly běžné. Tohle byla zrovna tragická lavina v prosinci 2016, která bohužel způsobila smrt dvou lidí, včetně dítěte. A to město se muselo na tohle připravit a připravuje. A muselo masivně investovat do toho, protože to se dneska stává běžným jevem. A v létě třeba tam jsou zase naopak takové jakoby bahnité laviny. Takže ta krajina těch Špicberk se drasticky změnila jenom za tu relativně krátkou dobu, co já tam jezdím. No a zpátky k těm ledovcům. Ledovce teda neustupují jenom na Špicberkách, kde je tam tak jako se oteplo hodně, ale oni ustupují úplně celosvětově. Vlastně každý rok ztrácíme 1,2 bilionu tun ledu. Bilion není miliarda, to je devátou, bilion je 10 na 12. Takže to je opravdu obrovskou. A to ztrácí Afriky vlastně na všech kontinentech nebo všude, kde nacházíme ledovce. Nám jsou nejbližší Alpy, a tam to vypadá tak, že mizí ledovce a do roku 2050 se předpokládá, že v Alpách zmizí polovina ledovců. A s tím už vlastně nemůžeme vůbec nic udělat. To, jestli zmizí úplně všechny, bude záviset na tom, jak se vlastně k tomu postavíme, ale ty prognozy jsou takové, že pokud zůstaneme vlastně uvolňovat skleníkové plyny tak, jak je uvolňujeme teď, tak do roku 2100 zmizí nějakých 90% ledovců a budou opravdu jenom na špičkách těch nejvyšších vrcholků. Proto dneska třeba v některých zemích, já nevím, třeba na Islandu nebo Švýcarsku pořádají, aby na to vlastně upozornili, tak pořádají takové jako pohřby, když prostě zmizí nějaký ledovec, který je prostě pojmenovaný, který je známý, který lidé znali, a tak pořádají pohřeb, aby lidi se mohli s ním rozloučit. No, ty horské ledovce jsou jako relativně takové jako menší, ale co je opravdu problém, je, když odtává vlastně led z těch velkých ledovcových štítů, jako Grónsko a Antarktida. A Grónsko třeba ztrácí každou minutu 1 milion tun ledu, což je 20 tisíc plných kamionů ledu. A to je každou minutu, každé hodiny po celý rok. Aspoň takhle máme jako data vlastně z roku třeba 2019 i 2020. A to samozřejmě má už velký vliv vlastně na vzestup mořské hladiny. Ta nejenom, že stoupá neustále, ale také vlastně ten rychlost toho vzestupu se zvyšuje každým rokem. To už je trošičku složitější modelování než modelování tepla, ale i tak vlastně ty predikce se musí neustále měnit, protože se vlastně odtává ten grónský ledovcový štít, on navíc jakoby přispívá studenou vodou a ředí, to třeba snižuje kolský proud, který omývá vlastně Evropu, ale zvyšuje se vlastně ta mořská hladina a dříve se říkalo, byl takový ten nejpesimističtější scénář, že by třeba se mohla zvednout do konce století o 1 metr. Dneska už spíš mluvíme jako o velice optimistickém scénáři a spíše třeba o 3 metry. A vlastně velká část populace žije blízko, vlastně blízko pobřeží. Lidé vždycky jako stavěli města blízko pobřeží a prostě lidé se na to budou muset připravit a je velice pravděpodobné, že to třeba zvedne velkou migrační vlnu, protože lidé prostě se budou muset přesídlit do nějakých oblastí, kde to bude více obyvatelné. A řada měst, včetně samozřejmě Benátek a New Yorku a těch jakoby příbřežních měst může být třeba do konce tohoto století z velké části pod vodou. Co to způsobuje? Úplně zjednodušeně to oteplování planety způsobuje vlastně akumulace CO2 v atmosféře. Normálně CO2 je v nějaké rovnováze. My ho vydýcháváme,
rostliny ho zase přijímají do své hmoty a ten cyklus životní je nějaké rovnováze. Ale od nějakých té průmyslové revoluce my uvolňujeme velké množství těch skleníkových plynů. Tady to vidíte na tom dolním grafu, kdy začala ta produkce fosilních paliv. A tohle to vlastně množství, které uvolňujeme navíc, je to, co způsobuje to oteplení té naší planety. A bohužel, pokud tohodle se nezbavíme, pokud tam budeme pořád přidávat to CO2, tak vlastně to oteplování planety nemůžeme jinak zastavit. A to je něco, co už prostě ta věda zná velice dlouho. To je něco, co vlastně nespochybňuje žádná významná vědecká instituce, žádná univerzita. To, co na čem vlastně panuje mezi věci naprostý konsenzus. Takže to a vlastně věda v tomhle ohledu už ani nemá vlastně to jako do vysvětlení, co moc nabídnout. Je spíš o to vlastně to dneska implementovat. Ale samozřejmě stále slyšíme hlasy, že to tak třeba úplně není. Konec konců letošní jaro bylo extrémně chladné. Jako my jsme zažili tohle ještě třeba někde z dubna z Krkonoš, kdy jste viděli, že tam byla nějaká ta 6-metrová stěna sněhu. Bylo velké množství sněhu letošního. Můj bratr strávil celou karanténu na horách Krkonoších, najezdil 1000 kilometrů na ski alpech a na běžkách a prostě sněhu bylo spoustu, takže jaké globální oteplování. Ale a tady vidíme potom na mapě, že opravdu se Evropa výrazně ochladila, ale to ještě neznamená, že se celosvětový průměr ochladil. Prostě všude jinde bylo třeba velice teplo a myslím si, že ten rok bude zase jedním z nejteplejších. Loňský rok byl druhý nejteplejší spolu s rokem 2016 v historii měření. A stejně tak vlastně všechny ty poslední roky. Pořád jsou to nejteplejší roky, i když třeba loni nám to taky přišlo, že bylo relativně chladno. No ale ten důvod, proč u nás vlastně bylo tolik sněhu v tom dubnu, únoru, březnu a proč je tak chladno, zase vlastně najdeme v Arktidě. Proto já chci říct, že to, co já třeba studuju v Arktidě a to, co se tam děje, vlastně nesouvisí, my si můžeme říct u nás, že se nás to netýká, že vlastně vzestup mořské hladiny se týká jenom pobřežních měst, my jsme hluboko ve vnitrozemí, ledovce někde tají, my žádné ledovce nemáme, to vlastně se nás nic netýká. Ale to počasí, které u nás máme, je z velké části ovlivněno tím, co se děje v Arktidě. A je to z velké části ovlivněno, kolik je tam mořského ledu. Tohle je výzkumná loď německá, kde je tady vlastně na severním pólu. A dneska na severním pólu to vypadá takhle. A tady je třeba fotografie, která loni vyhrála Royal Photography Society pro vědu. A to je také severní pól. Já, když jsem začala studovat polární kraj, nebo ještě předtím, když jsem byla dítě, tak já jsem si velice ráda četla o polárnicích, jako, nebo ty polární expedice. A prostě dostat se někde prostě do severních ledových moří znamenalo zamrznout na těch lodích, jako třeba na 3-4 roky a řada těch výprav se nevrátila, protože opravdu ten vlastně severní ledový oceán byl pokrytý takovou jako silnou vrstvou toho mořského ledu. Ale toho dneska ubývá. Od nějakých 60. 70. let, kdy máme satelitního měření, ho ubylo o víc jak polovinu a pořád vlastně klesá. No a ten mořský led, on je taková poklička vlastně na tom moři. A to, co se stalo letos vlastně v dubnu, v březnu hlavně a v dubnu, je, že vlastně ta poklička má spoustu děr, je tenká a nedochází tomu. A vlivem toho se vlastně uvolňovalo velké množství vlastně vlhkosti vlastně z toho moře. A to je to, co přineslo teď ty velké sněhové vlny u nás. Takže ta klimatická změna se neprojevuje jenom tím, že je třeba někde teploji, ale může to právě způsobovat i různé vlastně extrémní počasí. Mořský led má také vliv na to, třeba jestli jsou u nás sucha. A on ovlivňuje vůbec takhle počasí v té Evropě, protože prostě tam vznikají vlastně ty atmosférické proudy. A bude to pro nás znamenat, že čím méně mořského ledu, tím více vlastně takových těch extrémních prostředí, extrémních tropických dní, extrémně suchých dní a třeba v zimě naopak takové tyhle ty velké jako velké se bude k nám dostávat třeba ten velice studený vzduch najednou. No a asi úplně na závěr jenom řeknu tady, jo, tady vám jako ukážu, jak vlastně od těch 70. let, kdy máme tam měření, jak vlastně klesá ten mořský led, bohužel. A já chci jenom říct, že vlastně jako opravdu, co se týče jakoby celosvětové ochrany planety, co se týče vlastně snížení vlastně toho, těch dopadů vlastně klimatických změn, tak opravdu jediným řešením je prostě zbavit se toho, že uvolňujeme vlastně tolik těch fosilních paliv do atmosféry. A to znamená, že jediným řešením je vlastně dekarbonizovat, snažit se dostat co nejdříve vlastně nějaké uhlíkové neutralitě a snažit se prostě zajistit, aby jsme získávali třeba alespoň energii a energie z nějakých udržitelných zdrojů, které by neuvolňovaly CO2 do atmosféry. A potom se snažit třeba elektrifikovat, co se dá využívat tuhle tu čistou energii na to, aby jsme se mohli třeba transportovat a pohybovat. Takže já vám moc děkuju za pozornost